Zato posledně tady Petr Svatra naskazuje tam do Švida. Proč je tady nahá holka? Můžete mi to vysvětlit? Já jsem potkal holku svých snů? Ne, dobře, nebudu jako to. Prostě nechápete, ale můžete mi to vysvětlit? Ježišmarja, to je ostuda. To je fakt ostuda, tyjo. No, radši dám pizzu, než se z toho ještě si jednou zblázním. OK, no tak dobře, padejte rychle, než vás tady ještě uvidí šéf, to by se z toho zbláznil rychle. Padejte, než vás uvidí šéf. Ten by z toho úplně byl úplně šokovaný, kdyby tohle viděl. Jo, 60 korun? Tyjo, oni mi dávají tak málo. Jaké lidi tady na ten je afoku, jo. Já jsem tak... Taky oni. Ach jo, tohle ta práce mě moc nebaví. No, dobře. Ježišmarja. Střelím tě. Když vypadá jako povlečení, promiň mi na ty bál. Počkej, stoj. Očpicu ti dám, určitě. Už ta nahá holka odchází. To jsem rád. Děkuji bože. To kdyby uviděl šéf, tyjo. To by nebylo. I love you. Dám I love you. Ne, kecám, dáme tohle, třeba mu to pomůže. Nějaký zakouktanej, ne? Úplně tečka. To je jako, že nic neříká, takže... Takže give me a set... A sauce pizza, please. OK, není problém. Ježiš. Ano, chci... Sauce pizza. Já už jsem mám chtěl dát tu pepperoni. Ale možná by jsem mohl jít ještě nikdy jít na nějakou party, ale tady fakt teďko nevím. Lovely is die? What do you like? Pepperoni. Kolik se teďko tady připojilo lidí vůbec, ty bláho? Bože co? Can be it's the new manager? Takže nový šéf? Zajímavý. Jsem nechtěně zase vystřelil, to není možný. Hej, jsi apoko nebo nejseš? Dělej, jdi na tuhle stranu a budeme. Půjdeme tady spolu. Jak můžete vidět, asi mu to vůbec nejde, protože se nikdy neučil, takže já se lidi prostě budu učit. Ano, vidíte. Vidíte, mám to procvičený v hlavě, je to ve tvojí hlavě, mysli, je to v tvojí hlavě, mysli. Pff. On jí urazil. To je teda fakt výborný prodavač teda, musím tomu, teda fakt tomu dávám jedničku, tyjo. Já mu fakticky dávám jedničku za tohle. Nebudeš tady sakrát brát moji práci. Pepperoni, tak to není problém, pane. Hlavně já jsem takový divný, když vypadám jako vidr. Goodbye, jaký goodbye, tyjo. To není možný. Tak jo, pojď. Cože? Co si? Pojď sem? Že dohoním? Pojď sem. Stůj! To je taky lupanka jedna. No samozřejmě jedný ještě uraž. Ty on je prodavač úplně na nic. Kam jde? On se jich ještě snaží přemluvit. King of Pizza. What the... To bych jí urazil tady v tom... Já nevím, něco z tady těch dvou to je, ale...
Takže... Takže mi to nějak moc dlouho trvalo a teď jsem se zasek. No dobrý, puf. Tak dáme třeba tohle, já nevím, prostě... Uraz se, no dobře ti tak. Padej. Vem si. No co koukáš? Aha, no už je ten kuchař. Třeba tohle? Ne, nevím, já prostě nevím. Jo, dobrý. Pepperoni. Tak to je jednoduchý. Šmarja. Tak pohoda. Lídek, lídek. Pohoda, klídek, tabáček. Jdeme na to zas, i my jdeme na to, jdeme na to. My jdeme na to, jo. Monte Graf, oh yeah, oh yeah. Kolik tam má toho, on tam má toho hodně. Ale nic nedělá, jenom kouká, nic víc. No, takže to je mi úplně zbytečný. Tak, tak lidi, to si teda hodně užiju. Tak co jsi dělala dneska večer? Jela jsi někdy na mým traktoru? No dobře, nebudeme toho lidi rozebírat a radši dáme pryč, než ji uvidí šéf zase. Však to znáte, klasika. Prosím vás, paní, odejděte, protože jinak vás uvidí šéf a bude tady s váma dělat, no, radši to nebudu rozebírat, radši budeme v klidu pracovat. Tady to, to je správný, že jo, že jo, že jo. No jasný, to si pamatuju. Pepperoni, co? Jsi říkal pepperoni. No, či se zase kni. Já jsi sekla. Musíme jí vody dát nějak. Musíš, paní, musíte vypadat ven, musíte vypadnout, i hned. Padej z mojí hlavy. Čušiš, musíš mazat. Tak, teď si tady pojď, sedněte a nezlobit. No, tak asi v pohodě, no. Seklo se nám to, takže prostě jednoduchý. Dneska si tady pracujeme celý večer. Tak co pak si to užívá? Užívá si to? Dobrý večer. Dělají to, dobrý. Funguje vůbec baterka, nebo ne? Chudák, moje kytara už nefunguje. Ach jo. Souč. Čau šéfe? Nebo co to je šéfkyně, aha. No, dobře. Počkej, mě teďko napadlo, že až se tady objeví, tak bysme mohli napsat do chatu, že tu je. A třeba by to bylo dobrý. To já vím. Jo, zasekla se to. Zasekla, zasekla, no, chápete snad, děkuju. Jo, odebrýs. Co pak se tu tam děje v kuchyňce? Kouká.
Trendal. Nope. Bonus. Oh, puh, nope. Ja, říká něco? Thanks. Nemáš za co, kamaráde. Tak pojď, dosáhnu na tebe. Nedosáhnu, ale už se dosáhnu. OK, lidi, všichni už asi jdou domů, protože už je noc, takže jak můžete vidět, tady v seznamech už nejsou, ale jsou suplérové, protože... Počkat, proč jsou suplérové? Aha, oni už dochází suroviny, to jsem nevěděl. Tak asi šli pro suroviny, no. Protože už neměli. Já tady prostě vypracuju, kámo. Vidíš mě? Ty to vypadá jako do bimu. No konečně jsi zpátky, ty blahoblbejde. Konečně jsi probudil ze zimního spánku. Neříkej mi, že je zase foko. Kam šel? On tady normálně byl pryč celý den skoro. To bude raníčko, až se... Dobře. Ne, svědí mě nos. Tak pojď, pojď, pojď. Ty jo. Nová. Nebo to je furt ona? Ne, ne, už je jiná. Ale víte lidi, co by bylo hustý, kdyby šlo za šéfa vyjazovat ty paní, co nás štvali. Třeba tady. Já jim tam dávám spousta objednávek, už to tady mají úplně plný. No, možná bych sem s tím měl přestat trošku. Nemají kačup, no. No jo, no, takhle to chodí. A hlavně za to dostávám penízky. Jo, čus? Nazdar. Spoukáš. Já tady pracuju poctivě, paní. PewDiePie! Pepironka. Já jsem tady nejlepší šéf na světě. Já tady poctivě pracuju, takže šéfkyně, nevšímejte si mě. Mám tady takovou půlnoční večerku. Butterblur. No. Uražím tě, že jo? Ne, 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 dobrý. Okolí už jsme tady měli večerku, takže to mi stačí a už můžeme jít v klidu, úplně v klidu, krásně domů. Protože jsem tady pracoval skoro celý den. A dneska jsme udělali velký progres. Tak jedeme domů. Já teď nevidím, nevidím. Nevidím. Ne, to je špatně. Ok, lidi, takže pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr. No to prostě všechno dnešní video, takže ti čau. A taky jsem vám chtěl říct, že jsem si zvětšil barák. Takže nezapomeňte dát like na tohle video. A jste Big Mafia boss, takže zatím čos!